Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 1, cvičení 1. přečteme si zadání. Prohlížej a nakresli od 0 do 15 podle pravítka. No, nakresli od 0 do 15 podle pravítka. To jsme ještě nedělali Matýsku. Pomoz nám tak. Jak to bude? Prohlížej, prohlížím pomlásku a nakresli podle pravítka. Aha, vyčaroval si pravítko a tušku a pěkně podle pravítka rýsuješ přímé, rovné čáry, žádnou klikatinu podle ruky. A rýsuješ to postupně od jedné tečky k druhé, od jednoho bodu k druhému, od nuly přes jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku, šestku, sedmičku, osmičku, devítku, desítku, jedenáctku, dvanáctku, třináctku, čtrnáctku a patnáctku. Rozumím. Tak jdeme na to. Tak, kdybych to chtěl dělat od ruky, tak by to dopadlo asi takhle. No, no, tak, takhle ne. Tak, zpátky. Já si nastavím přímé čáry které vypadají jako podle pravítka, tak od nuly k jedničce, od jedničky k dvojce, od dvojky k trojce a propojují jednotlivé body. Vy si vždycky nastavte pěkně pravítko na oba dva body a teprve, když je budete mít spojené, propojené pravítkem, tak teprve potom přesně rýsujte přímé čáry. Není to nic lehkého, chce to trochu trpělivosti, ale já si myslím, že vy to zvládnete. Tak já jsem to taky zvládnul a nyní se dejte do rýsování vy.